Ahoj, opět jsem hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Kingdom to Crowns a z DLC Deadlands. Mě to nedalo. A já pokračuju hnedka, jak jsem skončil to video minulý, tak pokračuju hnedka dalším. Protože ten měsíc krvavej asi přijde. A budeme pěkně v loji, teda to vám povím. Já tam musím rychle. Proč mám tak velkou základnu? Už se bráníme. Stihl jsem to, jsem tady včas. Ano, vypadá to, že ano. Všichni mají masky už skoro. Ojojoj, to je čím dál tím horší. Oh no, lítající šmejd. Ne, to byl můj Lukos. Oh fuck. Tak to jsme v háji úplně, ale. Palte. Ustupte, lukostřelce. Honem. Den nám nepomůže, co? V tomhle případě. Nepočkej, on už nejde dál ten obr. OK, palte dál. Kam mám asi za tebou ty duchu pitomej? Teď tady je spousta démonů, ty blboune. Blbá, zblbákova. Ježiškoté. Střelci, zapte je. Kde jste? Palte? Až teď by to chtělo nějakou aktivní schopnost. Sežrat je. Dělejte, už nemají masky, už se neschovají, už zdáme jejich identitu, najdeme si je všude. Pojď sem, kam jde, Ježišmarja? Dostavte to, postavte to. Jaro je tu, lidi šílí. Uhu. Takže na konci zimy je obrovský útok. OK. Jaro je tu, lidi šílí. Farmáři do farem. Pěstujte. Budujte. Vydělávejte peníze. Já můžu už zbourat asi tohle joudu, počkej. Jo, zbouráme ho. Nic jiného nám nezbyde, bohužel. Musí to být. Můžu tohle už? Nemůžu. Protože tady, pokud se nepletu, tady vypadá, že je zeď. A já se potřebuji protáhnout dál. Abych měl více. To ještě nejde asi. Musí chvilku možná. Počkej, jde, voda zase sněží. Oh no. To je, jak se tomu říká, babí zima. Máte babí léto, tak máte i babí zimu, že jo? Ach jo. Hele, stavaři, stavte. Počkej, tak já tě ještě pošlu, kámo, ale. Pošlu. Máme nějaký lučišníky ještě? Ty vole, neber mi to, když tady u toho stojím, ne? Vidíš, že tu toho stojím? Tak co mi to bereš? Tak pojďme. Tady je nějaký nezaměstnaný. Tady je nezaměstnaných. Farmáři, farmaříte? Nebo co děláte? Flákáte se? Nebo ještě nefarmaří? Počkej, vpravo byla zim. Hej, vpravo už je jaro a tady nic. Jako, to je. Počkej, vy máte určitě prachy. Ta armáda obrovská tady. K čemu mi je tady ta armáda? Můžete mi to říct. Jo, víte, k čemu mi je? S tou vodou jedeme. Ale. To je asi tak všechno, jako. Kde jsou všichni ty farmáři? Další lučišníci. Počkej, nechoďte doleva. Já tam nemůžu ne, do prčic. Jo, oni mi ukradli všechny ty prahy. Končí všechny ty prahy od toho blbce, který to vysypal hnedka tam. A, proč
Proč to sypá tady? Proč to nesypá až u táboráku? Tak to byste se normálně picli z toho, ne? Já myslím, že jo. Hele, dneska to bude určitě záživnější. Portál by měl být vybudovaný vlevo. Ty vole, to slepice úplně snipil. To byl snipe. Zapte slepice. Tady už normálně můžeme lovit. Farma tu je, ale tady ji stavit nebudu zatím. Musím počkat, až postavíme tu zeď, aby se to rozšířilo, co? Tak, ty jsi v háji už. Já to vím, ty... Dobře, tak jo. Tak jo. Spokojený duchu. Pitomej jsem na mizině. A... Hele, počkej, je to tak, že já vlevo nemám žádnou úrodnou půdu, tuhle tu lovnou půdu, protože jsem si to zazdil, co? Nebo nezazdil jsem si to vlevo? Dej sem ten zlaťák, já vím, že ho máš. Jo, to jsi nebyl ty? To jsi byl ty! Tuhle, dej to sem! On mi vzal zlaťák. A dělá jako, že o tom nevím, a já o tom vím. Já o tom vím, já ho viděl. Já ho viděl, jak to bere. Počkejte, tady je půda, tady se můžeme napapat. Proč tady není nic jako postavenýho? Žádná budova, to musím upgradeovat, nebo už prostě žádná budova tady není potřeba? No a tady už to není, no. Dá se zbourat zeď. Jenom po útoku, co? A tady jsem si to celý vymlátil a mám smolíka. Jo, takže já jsem si to tady vlastně potentoval. Tady jsou slepice. Oh, počkej, tak tady si postavíme zeď. Pojďte sem. Protože oni nepůjdou lovit takhle daleko. Aha. Jap. To by šlo, ne, asi. Dobrá. Máte už nějaký prachy? Už jste něco sklidili? Nebo tady se tváříte jakože, že tomu rozumíte? No, a prosím. To je určitě ještě z bobulí. To je určitě ještě z bobulí. Tohle z toho, prasklo pole. Prachy jsou tu. Prachy jsou tu, farmáři jedou. Farmáři mají prachy, dej to sem. Jak na verbu další farmáře. Tyhle těch zdí je tady strašně moc. Zkusím ještě tu lezeť tady postavit. Já nemám stavaře. Já nemám lidi vůbec. Mám já hermity. Vy je všechny ukradli, že jo, vlastně. Oh no. Jdi, vypadni, bankéři, já nechci od tebe žádný peníze. Pff, oni mě všechny ukradli, ty hermity, co? To je super. Dík. To mě zachrání. Ten jeden zlaťák. No proto, hoši. Ach jo. Takže já jsem bez hermitů. Ty fuck. No. Ten farmářský mě asi ani tak netrápí. No farmářský, ten na ty stáje, že jo. To mě asi netrápí tolik. To je takový jako... Je to fajn, ale já mezi nima nepřepínám moc. Ale teda... Ten pekařský, ten mi bude chybět. Kluk jeden ušatej. Ten mi bude scházet. Tak jo. Nevím, kde se tam z nich vzali prachy, ale dobře. Hele, mě něco říká, ne, mince, naštěstí, že bych měl upgradeovat i tuhle zeď, mimochodem. To je další taková jako moje myšlenka, za druhý trošku možná zase šetřit. Je tohle normální? Víte, bale, nešahy na to. Tak. A... Tohle zkusím upgradeovat na kámen.
kvůli tomu, jestli to jako vytvoří nějakou budovu. Tak, tady jsme vytvořili tohle. Což znamená, že všichni ty mý vojáci jdou na tuhle stranu. A teoreticky by mohli začít jako lovit ty slepice. He? Má někdo ty peníze? Jo, oni svěřili tobě, co? Tomu největšímu blbovi. V mý obraně. Tak. No, ale to nejdůležitější, proč se chcete vracet, že jo, zpátky. Asi. Je to, abyste si odemkli ty věci. No a to já už neodemknu, protože nemám drauka. Mě můžu toho mounta odemknout. A je to potřeba, já myslím, že asi úplně není. Tak, no dobrá, jsem dojel sem, takže se můžu teleportovat zase zpátky. A teď už vlastně jediným naším cílem zůstává peníze. Našetřit. Díky. Kde se vzala? Tu se vzala princezna, která vám sebere všechny peníze. Našetřit spoustu peněz, naplnit banku, opravit loď, naverbovat lidi, vpravo je portál, akorát ten ve skále, ten ničit nemůžeme, takže jakmile to uděláme, tak odsaď mizíme a zbohem a šáteček. Katapult by byl potřeba napravo, jo, zeď ještě vybudovat vpravo, jo, to by šlo. Díky kámo, tenhle ten lučišník nebo kušník se má nejlíp. nic nedělá, sedí si na svý věžičce a je v klidu. Tak, tady rozhodně postavíme farmu, jakmile tady postavíme zeď. A teoreticky by nám to pak mohlo přinést i... Počkej, já potřebuji ještě ale odevzdat prachy, bankéři. Co když ty prachy odevzdám tady? Že oni mi nahodí zase nějaký peníze. Tihle ne, ale tihle jo. Okej. Okay. No, už to... Ty vole, takový plítvání. Farmáře jsem chtěl hlavně verbovat, ale teď nemůžeme jít. Teď se musíme bránit. Už útočí, už jsou zde. Chamtivost si jde pro peníze. A jejich čím dál tím více. A bohužel nás je ne tak více. Nás je čím dál tím stejně. Ježíš, my jsme zabili slepici a on vzal ten penízek. Okay. Tak jo, palte dál. Nepřestávejte. Švih a prásk, výborně. Vpřed. Hordy mé, postavte zeď. Bordelně, jedna zeď. Jednu zeď poprosím. No ano, děkuji. A pojďme dokončit tuto loď. Výborně, loď dokončena, to bylo snadné. To bylo velmi snadné a ještě nebudeme cinkat, protože tady stavíme... Ty vole, ne, moje prachy, ty vole. Postavíme tohle tady, rovnou, tak, dělej, vole, neběž tam, když máš běžet sem a stavit tady tohle, šup, stav to tady, farma dokončená, hele, ale vylepšíš jí, ti teda povídám, že jí vylepšíš. Tak, bankéř, jo, zeď ještě, primárně zeď, bankéř je sekundární až. Nevole, stav to! On přistal stavit zeď a šel stavit farmu. Vole, co je důležitý? Farma nebo zeď? Tak. Stavte dál. No, výborně, farma dokončená. Hehe, máme farmáře? Ne. Takže my úplně, víte co, k čemu? K prdu. K velkýmu prdu. Člověk se u něj na půl vteřiny si člověk u něj zastaví a on vám sype prachy. Mimochodem, kam zmizely ty prachy, které jsem tady měl uložený? Co, neví o tom někdo? Vyhoši, teda ty, chlapče, neviděl jsi něco? Ne.
jsem si myslel. Jo, počkej, ještě tu zeď druhou. Ježišmarja, tady lítám ze strany na stranu jak blbec. Výborně, tyhle tady potřebuju. Verbujte, za prvý, za druhý, další zeď, rychle to dostavte, prosím, prosím, běžte jim pomoct, ne? Katapult, yes, jenže to taky musí postavit. No, tak, výborně. Banka se nám plní, to je super. Ne, už jsme unavený. Z tebe bude farmář, chlapče. Vezmi kosu, nebo vidle. My inzerujeme kosu, ale prodáváme vidle, no, klamavá reklama. Tady asi jako nikdo nebude, co na té farmě, když je zastavěná vším možným. Tady se v žádný pole už nevleze. Díky, kámo. Mítné, vybíráme mítné, zaplaťte, ať můžete projít. Přijde mi ale, že tady nikdo nebude farmařit, protože no to nemáme lidi, ty by se mi hodil se sakra ten hermit. Máme katapult? Tady bude jenom jedno pole. A vypadá, že už tady je pole. Dělej, nažer se. Ty vole, už to letí. Byl to zásah? Chlapče? To byl trošku zásah, ale... Ty vole, kam střílíš? No, do zádu, tam jsou taky ještě. Nemůžeš střílet tak do zádu. A nebo tři. Vystřel vysoko a pak ať to dopadne dolů. No to už nestřílí, co? Kopíme tu nálož ohnivou. Nekopíme, to je zbytečný. To je dobrý možná tak na tu vlnu. Tak. Výborně, já jdu uložit další peníze. Já půjdu uložit další peníze, peníze, peníze. Toho rytíře bychom tady mohli dodělat, že jo? Vezmi si peníze a půjdu naverbovat lidi ještě napravo. Napravo. Doprava. Protože nemáme lidi. Bohužel. Bohužel nemáme lidi. Možná bychom mohli už zdrhnout. Za chvilku. Za chvilku to půjde. Za chvilku to půjde. Tady byste mohli možná i tohle pokácet ještě trošku. Co? Asi jo. Hermite vylez. Mám jenom dva drahokamy. Půjdeš se slevou? Prej ne. Tak nic. Bumtarata bumtata. Krásný. To jsem nechtěl, ale beru jako bonus. Pojďme zpět. Co ty? Jdeš taky? Nejdeš. Čekat na tebe nebudu. Peněz mám hodně. Já mám vlastně ty farmy. Já mám vlastně ty farmy vlevo, které jsou strašně daleko, ke kterým se dostanu tak možná za rok. Věkla chudák slepička. Jako upřímně ty farmy moc ani nepotřebuju s takovýmhle výdělkem tady. Pouhé dva lidičky máme. Koukám, tady možná taky žádnou farmu asi neuděláme. Bankéři, mám pro tebe peníze, ne že mi nějaký dáš sám. Hezky si je vem. Víc si vem, ne ty vole. Proč bereš jenom? Vezme si to? Bere si to, okej. Okay. Tak, dobrá. Počkej, tady se najíme. Budeme vylepšovat zdi i tady, jako vlevo, má to smysl, a lepší kamenný. Tyhle tady je narváno, holy shit, tady bude peněz, ne, nechte si to, to je moje noční můra, máme tolik peněz a nemít možnost je nést. Ach, další farmu nedělám. Tohle je za trest. To je za trest. Pojďme naverbovat ty dva chudáky tady vlevo a přesunout se portálem zpátky. Jeden, druhý. Dobrý, no. Máme dva tábory, to je jediný naše verbování tady.
Tak, hurá. No a já myslím, že asi vyrazíme. Ještě jednou naplním banku a nazdar. Ty vole, už to frčí, radši to už pustím. Hele, tady já můžu dělat taky portál. To jsem neviděl. To jsem nějak míjel. Oh, jsem vůl, OK. Že já vpravo není, vpravo musí být taky ne. Takový portál nějaký. Už útočí. Už jsou zde. Už jdou po nás. Vypadá to, že ano, pál! Katapult, hlavně ty s těma maskama. Myřte na ty s těma maskama, katapulte. Skvělý zásah. Jednou jsme dostali. Paráda. Profíci. Tak. A já jdu... Co? Uložit prachy. Chceme další lučištění? Jo, já jsem chtěl zkontrolovat... Jo, prachy jdeme určitě. Ale já jsem chtěl zkontrolovat ještě... Možky, tomu dám víc, já mu vysypu všechno úplně. Že jo. Tak. Já mu vysypu všechno, jdu to pozbírat tady vlevo a pak vezmem portál a pofrčíme napravo. Tady bude peněz, tyhle, tady bude peněz. Ale je to štreka teda, to vám povím. To se mohl vzít ten portál doleva do prčic vlastně. Moc. Shit. Oh no. Ten jeden tam visí tak na blásku. Ten jeden. Vydrž koníku. Ty nejsi koník. Vydrž jelene. Tady se napaseš. Tak. Oh shit. Oh. Oh jo jo. A takhle, OK. Ne, to jsem netušil. To já nevěděla. OK. Dobrá. Tady máme obranu nějakou, jakž takž jakou takovou. Ježišmarja, vlastně já jsem si teďka uvědomil, ta loď je vpravo do prčic, ty bláho, já nemám lidi vůbec tady vpravo, to je úplně katastrofe. Já jsem celou dobu žil v domění, jakože budu posílat ty lidi vlevo do prčic. Tady jsem nezničil žádný malý portál, co? Nope. Zajímavé. OK. To znamená, že já z těch lidí vpravo budu si... OK, musím dělat rytíře. Shite. A jako ve výsledku to není žádná katastrofa, asi protože já tady nepotřebuju mít ty lovce, jakoby, že jo. Jako peníze jsou dobrý, no, stejně to padá všechno. No, vole, vem si to, oni si to vezmou, chamtivost si to vezme. Ugh. Víte, co by byla pěkně hnusná mechanika? Kdyby každý peníz, který vám ukradnou, je posiloval nějak. Jo, jakože byste je nesměli krmit. Už jde domů? Už šel domů. Už taky nechce vidět ty peníze, ale už to taky nechce vidět. Už starý moc. Furt jsem peníze, já bych peníze, furt vydávám peníze, chci, abych to přepočítával. Kdo se v tom má už vyznat? Chvilku má peníze, chvilku nemá peníze. Si tady budeme přehazovat ten zlaťák, nebo jako co? Ty lidi to doufám stihnou. Vypadá, že běžej. Dík. Ježíš, my jsme zranili vlastního člověka? Friendly fire. A pak, že tu není. Ty si tak teďka říká, ten byl krásný. Já musím vychytat to zmražení. V kombinaci to zmražení a ten katapult.
To by bylo super, hele. Hele, rytíř, jeden, dobrá. Rytíř, druhej, dobrá. Farmář, další, dobrá. Peníze, máme, dobrá. Stavaře, postavíme, ještě jednoho, dobrá. Mějte se hezky, naschledanou, nepouštějte domů, zavřete dveře, zavřete okna a střílejte na všechno, co se hne. Já přijedu zase v zimě, nebo nevím, kdy přijedu, někdy přijedu. Máš ty lučišníky vůbec? Ty druhej? Poslyš, ty druhej, máš lučišníky? Nevím. Každopádně pojďme cinknout. Já už mizím odsaď. Už mě to tady nebaví. No, kikiriki. Čeček, kikiriki, co je tak 10-11 hodin? Trošku pozdě, ne? Kohoute. Tyhle kohout, kikiriki. On nemá lučišníky, ten chudák, on je sám, on k něm nikdo nechce jít. On s ním nikdo nechce jít, s tím chudákem. Nemáme ještě nějaký nezaměstnaný? Že byste... Opovaž se mi dát peníze! Přispějte na chudého rytíře. Takže samotného bez lidí. To bude špatný. Nemá svoji družinu. Forever alone. Je sám, samotinký. Nikdo ho nemá rád. Vždy byl takovým samotářem. Máme tam stavaře vůbec? Hej, pojďte! Jde ještě někdo, jako, nebo to je všechno? Oh, oni jdou z té druhé strany. Sláva, zachránění jsme. Na chvíli, protože tady vás zabijou. Tady projdou, tady jenom katapult. Yikes. Hele, radši, hoši. Počkej. OK, oni se přesunuli takhle, dobrý. Labem na to, jdeme. Ty s náma už nejdou. Cool. Já, jsme přečkali zase něco, dobrá. Build, expand, defend. Co to je? 70. Yikes. Toho mounta jsem neodemkl, ale já si radši šetřím ty drahokamy na něco důležitějšího, upřímně. No a pojďme teda na tu čtyřku asi. Co? Jo, pojďme na tu čtyřku. Yikes. Vždycky ten zvuk, tam nějaký pokažený. Tak, jdeme rychle. Bez hermitů, bez ničeho. Bum bum bum. Bum bum. Třebujeme asi lučišníky možná. Co z vás uděláme? Z jednou udělám lučišníka a pak uvidíme. Čup, já chci stavět. Ne, on je z něho... Ne! Já nebudu mít žádný lovce, protože on se přidá k tomu rytíři. Já jsem v loji. Ty vole, OK. To je hnus. Au au. Počkej, tak já, no. OK, fuck. Co teď? Au. Oh, co teď? Jak to uděláme? Oh god. Zkusíme najít lidi, já potřebuji lidi. Lidi a jeleny. Lidi a jeleny. Nebo jeleno lidi. Ty vole, být jeleno lidi? Kdybyste měli jeleno člověka? Oh, tady jsme něco našli. A to je asi... Oh, drahokamy, cool. Dík. To jsem přesně nepotřeboval teďka, ale dobrý. Hele, portál jeden. Jelen druhej, třetí, nikdo se přidá, nepřidá, tak máte smůlu. Lidi, pojďte ke mně, o něm, lidi. Mě něco říká, že budu potřebovat hermita tady toho pekárnického, ale já ho nemám, takže jsme pěkně v loji. Tady široko daleko není žádný tábor.
Oh boy. Tohle bude teda pěkně špatný. To už je pěkně špatný do prtníka. Ještě zvládnem tu první vlnu tady i v takhle pokročilém dnu. Jako technicky za to je to první den zde. Ale celkově je to už 71. den. Ale jak to funguje? To se brzo dozvíme a možná i zemřeme. Ach jo. Tak, první hradba, ušetřili jsme dva zlaťáky, yes, možná nás to bude stát hru, ale proč ne? Ach jo. Kolik já mám drahou kam? Pět, co? Pět. Ty vole, tady je hnedka počka. Takže tady se jako úplně moc doprava nerozšíříme. To mi tak chcete říct, jo? Hro. Co mi tím jako chceš naznačit, hro? Jo, papa. Rozhodně střelce, verbujte střelce, děkuji. Bum. Tak, kudy odkud? Kudy kam? Kde nás auto? Hele, to je nějaký odvážný ten šmejt. I psa mi vzali. Oh shit, oni mají masky. Už. Jako není jich tolik, naštěstí. Dobrá, tady to zvládnete už. A tady co? Tady je vás hodně a tady neutočili. OK. Díky. Má někdo ještě nějakou připomínku? Finanční? Dobrá. Zaplatíme tohle. Okay. Dobrý pokus. Vyrazíme doprava na průzkum. A taky v příští epizodě až. Teď je to vše. Minimálně teda pro dnešek. Mějte se tak moc krásně. Já vám děkuji za to, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, tak dejte klidně prosím like nebo napište něco do komentáře. A my se zase uvidíme někdy příště, druhý den. Tak čau, co je tohle? Pařez. Velký pařez za dva drahokamy. Hezké. Tak čau.